době jsem, jo. A hledla budem točit. Tak. Dovolte. Okay. Jak to by to nevázalo. Budu to slyšet? 1, 2, 3, 4. Tak takhle ne. Volume. Dneška tam je. Já už je to volume. 2, 2, 3. Nemusí na amat ani moc hulákat. Tak hovoj, počkej. Budeme hulákat. Budeme hulákat. Posílíme. Zapískáme. Zapískáme si. Vážení přátelé, dneska jsme se sešli, aby jsme si vyjádřili svůj názor, že zahraniční politika, která probíhá v rámci teda NATO, je poněkud rozdílná od toho, jak bychom si ji představovali my. Jsme názoru, že zahraniční politika ovlivňuje dění ve světě. Jsou to ministři zahraničí, kteří tuto politiku dělají. A my bychom chtěli říct, že by měli dělat pro mír a ne pro válku. To, že tady stojíme a je to tady, vypadá to tak, jak to vypadá, tak to vypadá, že se tady někdo bojí. My jsme sice měli zamluvený tamhle našeho bývalého představitele zahraniční politiky Peneše Prostor, ale oni ze strachu nás nepustili ani k němu. Takže mluvit o tom, že žijeme v nějakým svobodným státě, to si může myslet skutečně naivní a trošičku nevšímavý člověk. Já bych po tomhle úvodu poprosil teda Katarínu Benke, aby řekla svůj projev za své děti, za svou rodinu i za Alianci národních sil. Dobré dopoledne. Doufám, že se dobře slyšíme. Dovolte mi, abych přečetla vyjádření doktorky Vladimíry Vítové, předsedkyně Aliance národních sil. Vážení přátelé, hlavním heslem naší dnešní demonstrace je slovo mír. My zde přítomní požadujeme, aby naše vláda a parlament podporovali mír a ne válku. Slovo mír je prastaré. Je svědkem celé lidské... Pochází ze staroslovenštiny, kde již tehdy toto slovo označovalo také celý svět, klid a harmonii. Nyní, v rámci totálního úpadku kultury a lidství, je však zesměšňováno stejně jako vše pravdivé a vznešené. De facto tajně za zády obyvatel, a to nejen České republiky, vzniká v rámci NATO takzvaná Bukurešťská devítka, což je vojenský pakt založený roku 2015 i v Rumunsku. Členy B9 jsou Bulharsko, Česká republika, Estonsko, Litva, Lotyšsko, Maďarsko, Polsko, Rumunsko a Slovensko. Tedy bývalé socialistické země, které mají mít v rámci NATO do bojů proti Ruské federaci. Bukurešťský pakt byl podepsán v roce 2015, kdy byl prezidentem Miloš Zeman, premiérem Bohuslav Sobotka, předseda ČSSD, ministrem zahraniční Lubomír Zaorálek a ministrem obrany Martin Stropnický. Krátce poté, co v roce 2014 proběhl převrat na Ukrajině, který byl podporován USA a EU. Vlády bývalých socialistických zemí uzavřely tento vojenský pakt a dohodly se, že v případě útoku na Ukrajinu poskytnou vojenský materiál a všechny nezbytné prostředky, včetně vojáků,
na takzvanou ochranu Ukrajiny. A to již v roce 2015. Bukurešťská rýmka ochotných vznikla jen proto, aby NATO samo nemuselo vstoupit do válečného konfliktu s Ruskem. Proto byl vytvořen ochranný vál států, které mají být ve válce s Ruskem de facto obětovány. Dne 22. února 2023 se představitelé státu B-rýmky setkali na summitu ve Varšavě s prezidentem Spojených států amerických Joe Bidenem a generálním tajemníkem NATO, Jensem Stoltenbergem. Ve společné deklaraci, kterou přijali, se dohodli, že v případě ohrožení se vzájemně podpoří. Text deklarace označuje Rusko za nejvýznamnější přímou hrozbu pro bezpečnost spojenců a slibuje další podporu Ukrajiny s cílem obnovit její mezinárodně uznávané hranice. A dále účastníci, včetně českého premiéra Petra Fialy, požadovali po NATO posílit vojenskou přítomnost ve svých zemích. B9 tedy byla vytvořena proto, aby státy v ní byly obětovány v nekonečné a vysilující válce s Ruskem, zatímco zbylé státy NATO se přímo od tohoto konfliktu budou distancovat a maximálně dodají ty zbraně a peníze. A proto žádáme jménem lidu České republiky okamžité vystoupení naší země z NATO podle článku 13 zakládající smlouvy. Děkuji vám za pozornost. Vladimíra Vítová, předsedkyně Českého mírového fóra a Aliance národních států. Já děkuji i za Vladimíru Vítovou a poprosím Zuzanu z Nezákladnám, aby nám řekla další vlídná slova. Tak vypadá to, že ministři zahraničních věcí států NATO nám nějak utekli dneska, nějak se před námi schovali, asi se nás bojí, není nás tu moc, nemáme zbraně, máme tu takovéhle banery pouze. A tak doufám, že nás aspoň možná někdo z nich slyší. A jsme tady proto, protože nám není jedno, co se děje, a protože právě tito lidé, kteří se teď tady sešli, mají ve svých rukou osudy lidí svých národů a mají ve svých rukou možnosti mezinárodní konsolidace věcí a my, jakožto občané České republiky, chceme vyjádřit náš názor na to, co se děje a vyjádřit naše postoje k tomu, že Severoatlantická aliance podle smlouvy, podle které byla založena a článku 1 této smlouvy, se zavázala řešit všechny mezinárodní konflikty pomocí jednání a mírových prostředků. Vyzýváme proto občané České republiky, kteří jsme členy Severoatlantické aliance, aby ministři zahraničních věcí Severoatlantické aliance jednali o míru a vyzvali všechny státy k tomu, aby jednali a usedli k jednání o míru. A mír je důležitý, protože lidé umírají a lidský život má velikou cenu a nemusí lidé umírat dál. A tato jednání jsou možná, takže proto jsme tady. Já děkuji Zuzanu a z drzosti sobě vlastní vám tady vrutím kulturní vložku. Abyste si nemysleli, že budete poslouchat jenom projevy, budete poslouchat píseň. Je to píseň, která je určená od chci míru těm ostatním.
Sladké válčení, mír je zátěží, vládě šílenců jen na svých postech záleží. Sladké válčení hodnot západních zničí nás, až přijde čas, končí smích. Víra se nám ztrácí, právo říkat názor omezí. Seberou nám práci, jatka žádají si hovězí. Vláda nekrvácí, koryto je její kohezí. Nábojů není stále dost, máme dát vše, proto máme zlost. Sladké válčení zátěží, vládě štílenců na svých postech záleží. Sladké válčení hodnot západních zničí nás, až přijde čas, končí smích. A já doufám, že nás teda smích nepřijde. A tak já poprosím o slovo Karla Dudičku. My jsme slyšeli takovou krásnou písničku, akorát no tak, nekritizuji. Marek Řezanka, to jsou vše, prosím vás. Čtyři nebo pět poznámek. Pokud chceme mír a nechceme válku, tak musíme zmírnit zbrojení. Musíme zestátnit zbrojovky a obchod se s válečnými zbraněmi. Tím se dnes zcela eliminuje, alespoň teda sníží ziskuchtivý motiv pro zbrojení a pro válčení. Zbrojení je celospolečensky ztráta. Zisky to jenom v tom okamžiku, když tam máte soukromou zbrojovku nebo soukromý obchod se zbraněmi a stát to zaplatí. Takže první ze státních zbrojení a obchod se zbraněmi. Druhý už tady říká, že každý morální předpoklad musí být potrován klackem. A vidíme to ve Švýcarsku. I vlastně ve Spojených státech amerických, kde je národní garda, je teda občané, když mají své zbraně a jsou vycvičený v tom, tak velmi nejednoduše se s nima dá manipulovat. Takže to je naše myšlenka už několik let, aby každý z občanů České republiky absolvoval záchranářsko, zdravotnicko, vojenský výcvik, aby byl užitečný i v běžném životě, když se stane něco, úraz, povodeň, požár, ale i pro případ ten, kdyby musel vzít skutečně zbraň do ruky. Ministři, kteří se tady schází, tak pro své oponenty, nebo vůči svým oponentům, zaujali pozici konfliktu. Ale když si vzpomeneme na období před 33, 35, 40, 50 lety, tak zjistíme, že ta cesta bratří mašínů byla slepá cesta. Cesta ozbrojeného konfliktu mezi Západem a Východem byla slepá. To, co nakonec položilo světový socialistický systém, byl obchod, kulturní výměna, informační výměna. Jestli teda má někdo zájem vůči svému spolubydlícímu na země kouli, tak by s ním neměl bojovat, protože to je krátkozraký. Měl by s ním obchodovat, dělat studijní výměny, kulturní výměny, zájemně se informovat a vlastně mu přinášet svůj
životní styl, své životní názory. Konfliktem se žádné životní názory, žádné evropské hodnoty nikam nešíří. Pokud teda těma evropskýma hodnotama není podvod, násilí a orvalovská společnost. V tom větší roli musí hrát především občané. A to je naše parketa alternativy z dola. Referenda, ankety mezi občany. Participativní rozpočet, aby občané sami rozhodovali o tom, co za ty veřejné společně vyspírané peníze udělat. A určitě by to rychle jasně dále na zbrojení, ale by zbydávali na školství, na zdravotnictví, na vzdělávání. A poslední poznámka, neboť hlavním tématem této schůzky neformální je válka na Ukrajině. Tato americko-ruská válka na Ukrajině. To, že tam Ruská federace před dvěma lety vstoupila napřímo, určitě to nebylo nevyprovokované, jak se tvrdí. Je to pochopitelné. Ale jestli je to omluvitelné, to zjistíme, až se otevřou archivy. Válku na Ukrajině, nebo ruský vstup do toho, má morální právo odsoudit pouze ten, kdo odsuzoval předchozí agrese Spojených států amerických v Iráku, v Sýrii, v Libii, v Jemenu a dalších. A my jako členové hnutí Nezákladná to morální právo máme, protože jsme byli proti válce v Jemenu, v Iráku. Od těch ostatních, kteří 30 let mlčeli o Ukrajině, tak je to pokrytecké. 30 let jsme mohli Ukrajině pomáhat ekonomicky, obchodovat s nima, pozvednout jejich ekonomickou a sociální úroveň. Kulturně. Nikdo se jim nevěnoval. Evropa si na ní vzpomněla na Ukrajinu až 25. února před dvěma lety. To je hanba. Proč nemohla Česká republika pomoci ukrajinskému zdravotnictví? Očkování, léky, prevenci. Měli jsme na to 30 let. Kašleli jsme na Ukrajince a teď poděláme ze sebe velké, velké přátelé Ukrajiny. Nejsme ale přáteli Ukrajinci. To je ten problém. Toč je. Takže ještě jednou dobré poledne. Dnes jsme se tu sešli, abychom vyjádřili svůj nesouhlas s rostoucí militarizací naší země a se zvyšující se přítomností NATO ve střední Evropě. Jsme tu, abychom se postavili za mír a bezpečnost naší země. Rozhodnutí o posílání středoevropských mužů bojovat na Ukrajinu je alarmující a nepřijatelné. Naše děti a muži nesmí být obětováni cizím konfliktu pro cizí zájmy. Naše země byla vždy synonymem pro odvahu, nezávislost a touze po míru. Nesmíme dopustit, aby byla zatažena do válek, a už vůbec ne do války s jadernou mocností. Tito představitelé se radí o budoucnosti, která se nás bezprostředně týká, aniž by se nás zeptali na náš názor. Ano, opět jednají o nás bez nás. Musíme jim dát jasně najevo, že jejich rozhodnutí ovlivní naše životy a že nesouhlasíme s touto cestou. Proto vzniká iniciativa Síla žen, síla míru, ke které se může připojit každá žena, matka, ale i muži, kteří nesouhlasí na frontu čekat na smrt. Jsem moc ráda, že naše iniciativa má velkou podporu žen, ale i mužů. A taky vám, taky jsem ráda, že jí podporuje mnoho známých tváří, jako například Evička Novotná, ne Základná, spisovatelka Lenka Procházková, nebo Soňa Zikmundová ze Svobodného rádia, ale i další. Přidávají se k nám zpěváci a herci. Jsme tu, abychom dali abychom dali hlas našemu odporu, abychom ukázali, že si přejeme
mírovou nezávislou budoucnost pro naši zemi. Žádáme naše politické představitele, aby naslouchali hlasu lidu, aby odmítli plány na posílání našich mužů do války, aby pracovali na diplomatických řešeních a podporovali mírové iniciativy. Proto je důležité se spojit a vytvořit takovou sílu, která nedovolí smrt ani jednoho z nás. Já moc krát děkuji. Držíme palce, aby myšlenky, které tady byly řečeny, měly budoucnost. O tu budoucnost tady hodně, hodně bojujeme. A my jsme to tady vlastně celý chtěli vyzdobit nebo zrealizovat, protože by tady mělo projít těch 32 zahraničních ministrů zahraničí a všimnout si, že v České republice taky někdo existuje, který s jejich politikou, protože jsou všichni těch 32 ministrů zahraničí, jsou členy skupiny, která patří do NATO. Takže tady je jiný názor. A je škoda, že ani jedna televize, ani jedna novina, si všimněte, se nepřišel podívat. Vždyť je to nahlášený, všichni to ví. Ale jenom, aby náhodou se do médií nedostalo, podívejte se, tady je taky jiný názor. Přečtěte si ty nápisy. My nechceme válku. A válka není život, ani jaksi budoucnost. Tak tady poněkud nám chybí. Nechybí nám tady policie. Ta tady je v mohutný míře, aby náhodou... By nás chránila. Jo, ano, správně, aby nás ochránila před neznámými útočníky. My tady ještě chvilku vydržíme, tohle je zatím, co se týká projevu, všechno. A uvidíme, co se tady bude dít dál. Zatím v televizi nic podstatného není. Akorát máme opravdu trošičku hrůzu, že neformální setkání ministrů zahraničí pro nás může mít neformálně důsledky, protože to, co tady dneska dohodnou, a aby nedošlo k rozkolu následujícímu po summitu ve Spojených státech, tak tady pro nás bude bohužel nebezpečný a je škoda, že pan Lipavský se nepřišel podívat mezi své občany a zeptat se jich na jejich názor. On se asi nemá čas nebo se bojí, já nevím, ale já být ministrem zahraničí, tak bych tady byl všetký diskutovat. On to nemá asi zapotřebí. Takže zatím díky. Nás tady 13.